Milí diváci, dnes jsme si pro vás připravili takovou netradiční rychlou buchtu, jelikož je přes výplatu, tak ty ingredience moc nemáme. A budeme k tomu akorát potřebovat nějaký hladkou mouku, čajovou lžičku, kypřící prášek, cukr hladký a takový. Já bych poprosil kolegu, aby mě přinesl ingredience. No, ale tak kolego, to ti to pýtám, co dneska se dneska uděláme? Dneska si uděláme rychlou buchtu. Co ho potřebuješ teda? Potřeboval bych hladkou mouku. Všechno máme. Dívám se. Vajíčka nechceš? Vajíčka bych potřeboval. Já bych potřeboval 3 vajíčka. Aha, no nevadí. Nemáme peníze, 1 vajíčko stačí. Dál. Tu mouku bych potřeboval. Hladká. Děkuji. Pak bych potřeboval dále cukr. Tenhle. Super. No vidíš. Jo. Dál. Olej, jestli bych tam měl. Nějaký vytýká šelka. Golden oil. Super. Jo, zlatý. To je zlatý olej. A dál. Pak bych potřeboval mlíko, jestli tam máš. Podíváme se. Super, ta je... Polotučné. Ano. Držíme dietu. Držíme dietu, ano. Dál. A dál bych potřeboval, jestli tam máš nějaký kypřící prášek, něco takového, aby to nebylo hrozně. Je super. To bude ono. To je super. A já si myslím, že už dál nic potřebovat nebudeme. Já Co tam myslím, ještě že jo? hlavně máš? Super. Nástroj. Výborně. Takže, Jde na to. jdeme na to. První, co si připravíme, tak bude hladká mouka. Kolik toho máme dát? Na 3 porce bychom dali 12 lží. Já bych tě poprosil, abys to udělal, ty jsi v tom trošku zvědlý. Děkuji. Budeš počítat? 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to bude vagón. 9, 10, ještě 2, 1, 2. Takže. Pak tam dáme tam cukr. Ale to tak, kolego. To se bude návodu. Tak dobře. To je olej. 0,5 čajové lžičky. Co to je čajové lžičky? Máme nějakou? Tady mám lžíci, někde jsem ji tady odložil. Tady je lžička. Dáme tam cukr. Dáme tak přiměřeně. Trošku tak jo. Natudíme to. To bude buchtička jak víno. Tak, já si myslím, že to... Prášek půl čajové lžičky. Nevadí. Tak dáme tak půlku. Jo, hlavně se to nebojte tak všechno smíchat. Tak, radši ještě, Ano. aby to na to Aby to nakynulo. nakynulo. Dál. Pak tam máme 1 vejce. A správně bychom měli použít. A doba je zlá, vajíčka nejsou, jsou drahý, takže dáme jenom 1. Tak, olej. 3 lžičky oleja. Vůbec se toho nebojíme, ať to trošku natuníme. Když se mlíko. Já bych potřeboval, jestli bych mi to... Děkuji. Kolik? 3 lžičky. No. Dobrý. Tak, a já bych tě poprosil, abys to tou vařičkou trošku zamíchal. A musíme si hlídat tu konzistenci právě. Kdyby to bylo moc, tak tam přidáme trošku oleje. Asi to bude chtít mléko, kolego. Neboj se toho, je to tam. Trošku mlíka. Toho oleje tam taky dáme, ať to je trošku vláčnější, to nevadí. A zase, kdybyste to měli moc řídky, tak tam přisypějte trošku té hladké mouky. Ještě asi mléko.
Vidím, že z toho můžeš udělat těsto. Zatím. Konzistence je nějaká tuhá. Pátky tam ještě mlíko. Nebojíme se toho. Bude mléčná buchta. To kakao. Nevadí, to ne, kakao nemusí. Ale tak dáme ho tam. No to nemusíme dávat oven, my to můžeme dělat tady ten mikrovlnku. Takže já jenom... Výborný. Já si myslím, že už dobrý. Musíme důkladně. Že ty skutě spojili všechny. Jo. Pracujeme hladké těsto. Já zatím připravím mikrovlnku. Ale ještě jsem se s tím nenaučil, no to nevadí, asi pak tomu vrátím. Jsme jistý. Tak to má být. Jo? Ty jsi naprosto jistý? Jo. Že to bude hustá buchta. Dám tam ještě nášit. Já bych to tam dělával. Já si myslím, že hotovo, že bychom to už mohli, co myslíš? Co říkáš? Já myslím, že jo. Flákneme to tam. Jo. Tak my se vám za chvíli přihlásíme s výsledkem, jak dopadla buchta. Nás tady vítáme znova. Jak vidíte, buchtu jsme vytáhli. Máme tady vládové triky, tak už to zežrali někteří. Ano, správně, byla to dobrá. Jak vidíte, diváci, buchta povedená, nadýchaná pěkně. Můžete to klidně použít ani na zakrmování ryb, není problém. Kdyby se nepovedla, ale nám, když se to povedlo, tak co? Pojďme to zapít. A kam jedině? Ke špinavé bluzi. Ano. To diváci, loučíme se s váma a příště zase tady.